Největší shromáždění na Moravě se konalo v Brně, kam přišlo přes 2000 lidí. Na Václavském náměstí v Praze pak protestovalo přes 10 000 lidí. Pozvedněte petice, zvedněte svůj hlas. Tu akci hlavním organizátorem je iniciativa Milion chvilek pro demokracii, která již zhruba 40 dní vlastně vede petici, v níž žádá, aby se Andrej Babiš vzdal funkce. K dnešnímu dni se nám podařilo sehnat skoro 250 000 podpisů. Proti tomu, že premiérem České republiky je trestně stíhaný člověk, navíc vedený jako agent STB. No, já jdu vyjádřit především nesouhlas s vládou Andreje Babiše, s tím, že již několik měsíců vlastně nám tady vládne vláda bez důvěry v parlamentní demokracii, bez podpory parlamentu, takže asi proto. Jsem tady proto, protože jsem tady byl před 29 lety a myslel jsem si, že už nebudu muset řešit nikde u vlády a u moci soudně trestaného člověka, STBáka a komunistu. Bohužel je to tak. Babiš protestujícím přes média z Královéhradeckého kraje vzkázal, že lidé na náměstích nechtějí vést debatu a argumentovat. Premiér v demisi čelí trestnímu stíhání kvůli údajnému dotačnímu podvodu v kauze Čapí hnízdo. Trestní stíhání, které Babiš považuje za účelové a objednané, ale většina politických stran považuje za zásadní problém při sestavování nové české vlády. Další ráz jednání o vzniku nového kabinetu určí schůzka prezidenta Miloše Zemana s Andrejem Babišem, která se očekává v úterý večer. Z Prahy David Vozdecký, TA3.